Ahoj, jmenuji se Martan, ale přátelé mi říkají Marty. Jsem 20letý panic a nestydím se za to. Jednoho dne jsem byl na fotbale, potkal jsem 10letého kluka, který měl kolem krku obmotanou spartanskou šálu. Neváhal jsem a s velkým rozběhem jsem toho kluka prudce nakopl do tváře. Poté spadl na zem. Vzal jsem si onu zmiňovanou šálu a utíkal za svou vysněnou láskou Lenkou. Lenko, mám tu pro tebe šálu, to koukáš, co? Dám ti ji, ale pod jednou podmínkou, musíš se mnou mít sex. Už nechci být panic, kamarádi na Skypeu se mi smějí, že jsem tak starý a ještě jsem žádnou ženu neosouložil. Prosím Lenko, sáhni mi na penis a pak mi zaraž levý palec na pravé ruce do mého análního otvoru. Mám to velice rád a konečně můžu říct kámošům na Skypeu, že jsem byl odpaněn. Lenka mi tu šálu vytrhla z ruky, sundala kalhoty a vytřela si s ní prdel se slovy. Seru ti na spartanský šály, já potřebuju mohutnýho kokota, ne takovýho famfulínka, co máš ty, s Bohem. Nasadila si kalhoty a odešla domů a já jsem tady stále panic. Váš Marty. Pokračování zítra.